Umí naše děti používat disketu a vědí, jak zapnout 20 let starý počítač? Vyzkoušíme. Ještě před pár lety je lidé vyhazovali. Dnes v nich mají majitele jejich sbírek uloženy 10 000 korun. Vedle současných počítačů působí ty staré jen pár desetiletí jako skuteční IT dinosauři. Kateřina Kořínková vzala skupinu teenagerů na výlet do minulosti. Co myslíte? Umí současní 14-letí zapnout počítač, který si jel z výrobní linky dřív, než se narodili? A uměli byste to vy? Pojďte zazpomínat na doby, kdy jsme s počítači začínali. Počítač jsme měli tak od 5. Když jsme hráli Wolfensteina. Moc počítač už nepoužívám. Já ho mám rozbitý. Denně trávím u počítače nebo u tabletu tak 2 až 3 hodiny. Vyhledávat umím. To je lepší než počítačové hry. Já si život bez telefonu nedokážu představit. Na sociálních sítích mě moc být nebaví. Narodili se v 21. století a vedle počítačů vyrostli. Ostatně každý z nich nosí po kapsách ten svůj v podobě mobilního telefonu. Tak jak vám mám říkat? Velmi inteligentní, krásní a skromní lidé. Jo, to je cool. Žáci posledních tříd základní školy svolili k malému experimentu. Vzali jsme je do technického pravěku. Tady máme pro vás připravený počítače, které jsou z 90. let. Tady počítače asi starší než vy. Tohle televize, to je připojený k televizi. Ano, ano, dřív byly počítače připojený k televizi nebo k monitoru. Jak se to to Je to pro ně jako zavázat si tkaničky. V současnosti dokážou počítače ovládat i batolata. Podle rok starého průzkumu umí v České republice nějakou aplikaci na mobilu nebo tabletu používat 57% předškoláků. Zapnout stroj 20 let starý by ale zřejmě nezvládl ani leckterý dospělý. Jo, to je zelený. Tak chcete poradit? Jo, já to chci poradit zapnout. Já chci hrát nějakou hru, ale tohle mě moc nebaví. Zkuste tady najít zapínač na tom zdroji. Tenhle výlet do minulosti by se neuskutečnil nebýt Františka a Tomáše. Opečovávají důkazy o světě, kdy počítače nebyly uživatelsky přístupné, za to byly o dost rozmanitější. František vyznává značku Amiga, Tomáš Sinclair. Dřív to bylo o nadšení do té techniky. Částečně to bylo i tím, že to nebylo tak běžné, dostupné zboží. V dnešní době bych řekl, že PCčko univerzální nástroj, který má doma téměř každý. Bylo to prostě dodělat doma, vyrobit si interface. Představa, že by si dneska někdo koupil tiskárnu a sám by si vyráběl třeba kabel pro její připojení, tak to je nemyslitelné. To by nikdo tu tiskárnu nekoupil. Před těmi 20 lety to byla úplná samozřejmost. Tohle je charakteristický zvuk nahrávání programu z paměťového zařízení, tedy z magnetofonové kazety v době, kdy nebylo vůbec jisté, že takzvané osobní počítače brzy ovládnou domácnosti. Osmibitové stroje patřily především hobbystům, dalo se na nich programovat nebo hrát hry. Existovalo hodně značek i národních variant, třeba český IQ 151, vyráběný od roku 1985. Bylo to krkolomnější rozhodně v momentě, kdy napíšete textový dokument a pak ho 5 minut ukládáte na magnetofonovou kazetu. Tehdy se každá chyba obsluhy trestala. A to tak, že jste člověk prostě přišel o data nenávratně. Chceš si tam dát teda jinou hru? Jo, chci. Tak já ti poradím. Jsem v životě neviděla. Asi disketa, něco jako CDčko. Dřív se často stávalo, že hra se nevešla na jednu disketu, tak těch disket je tam víc. Poprvé jsme disketu strkali do nějaký díry v počítači. A pak se zapla hra. A pak se stalo hodně nudných věcí. A nesrozumitelných věcí. A pak dělal takový zvuky. Na tuhle 5¼-palcovou disketu z 90. let se vejde až 1,2 MB informací. Dnes má standardní flash disk kapacitu 32 GB, tedy 27 000x víc. Během historie se počítače zmenšují, zatímco se zvětšuje jejich výkon.
To vše díky mikroprocesorům. Ten první z roku 1971 měl 2300 tranzistorů, základních stavebních jednotek pro přenos digitálních informací. Ten současný jich má 1,5 miliardy. V tuto chvíli vlastně se postupně zbavujeme všech kabelů. Někdy zbývá ten jeden, ten nejhlavnější drát, a to je ta elektřina. Nicméně vlastně i tohle je dneska už technicky vyřešeno a čeká to na uvedení do praxe. Tyhle notebooky od sebe dělí 7 roků. Elektronika stárne rychle a je stavěna na pár let. Je tedy s podivem, že tyhle i 20 let staré stroje jejich majitelé udrželi při životě. Každý rok se příznivci IT nostalgie schází na pražském Smíchově na festivalu Bytefest. Letos všechny překvapil 14-letý sběratel. Zaměřil jsem se někdy až v 11-12 letech na to přímo, jako na nějaký ty kategorie. Ale většinou jsem hromadil teda PCčka kolem Pentia 1, 4, 8, 6, protože to všichni doma se toho zbavovali a já jsem na tom vyrost. Zatímco Štěpán na festivalu nadšeně okukuje sběratelské kousky kolegů, jeho vrstevníci s ním jeho zápal pro staré stroje nezdílí. Hrát 8-bitové hry byl prý zážitek, který už není třeba opakovat. Já jste museli naklikat nějaký kód. Jo. Aby jsme byli na tu hru. Já myslela, že je to ta hra, ten kód, ale ne. Byl jenom nějaký kód. Mně se líbilo to, že tam není ta bedínka, že to je jenom v tom klávesnici. Za 20 let to budoucím dětem bude připadat stejný jako dne. Jako nám dneska. Nechci to říct někdo jiný.